Garážová vrata, ať už sekční, výklopná, posuvná, jakýkoliv typ garážových vrat lze motorizovat. Ten důvod, proč to udělat, je jasný. Máme obrovský komfort, jednoduchý příjezd domů, kdy si na jedno kliknutí v mobilu, případně dálkovým ovladačem, otevřu garážová vrata a bez vystupování vyjdu dovnitř. Montáž také jednoduchá, lze i doplnit do stávajících instalací. Ta montáž se provádí pomocí jednoduchého uchycení motoru do stropního prostoru garáže a pak nám vrata vjíždí do prostoru, který normálně nepoužíváme. V případě výpadku napájení jednoduché odblokování celé instalace a pak jsme schopni samozřejmě vrata jednoduše otevřít, v případě nouze i rukou. Brány, to je obecně jedno velké téma. Motorizovat lze jakýkoliv typ brány, ať už posuvné brány, brány křídlové, otvírané ven, případně dovnitř. Záleží na tom, co si zákazník vybere, ale je dobré samozřejmě myslet na několik základních věcí. U brány vždy se rozhodnout, jak tu bránu chci ovládat. Jestli mi stačí prostý dálkový ovladač, kdy bránu otevírám zmáčknutím dálkového ovladače z auta, nebo jestli chci mít možnost bránu otevírat třeba z mobilního telefonu, případně odkudkoliv, třeba ze zaměstnání, když mi přivezou nějaký balíček nebo přijíždí návštěva. A důležité je samozřejmě myslet i na bezpečnost. Brány se dnes standardně vybavují ať už fotobuňkami, tak i magnetickými čidly, případně nájezdovou lištou. V tomhle provedení máme fotobuňky, které nám hlídají prostor té brány, když je otevřená, aby nedošlo k jejímu buď časovému, anebo neumyslnému zavření v okamžiku, kdy projíždí auto, probíhá dítě, je tam jakýkoliv další předmět. Ovládání brány velmi jednoduché pomocí dálkového ovladače. Na tu viditelnost, na běžnou vzdálenost 20-25 metrů si bránu můžu kdykoliv otevřít, případně zavřít. A lze samozřejmě u brány nastavit i tzv. Časové uzavření, takže já jenom bránu otevírám, když přijíždím domů nebo když odjíždím a brána se za mnou sama automaticky za minutu, za dvě zavírá. Posunou bránu jsme si ukázali příkladem klasické otvíravé křídlové brány je tahle ta instalace, kde motor máme schovaný přímo ve sloupku, takže nikde není vidět, ramena nejsou nijak přiznaná a princip ovládání je naprosto totožný. Dálkový ovladač, mobilní telefon, automatické časované uzavírání, ale obrovskou výhodou je ta instalace, kdy motor je skryt a nijak nám celou instalaci nehyzdí. Ukázali jsme si, jak se dají motorizovat brány a vrata, jak je chytře ovládat a když už chytře ovládáme příjezd do domu, tak by bylo dobré chytře ovládat i vstup do samotného domu. Co čekat od chytrého zámku? Těch věcí je hned několik. V prvé řadě je to jednoduchá instalace, protože zámek si pořizuju na dveře, které už jsem si dávno předtím vybral, takže instalace bez vrtání. V tomto případě u zámku Doorkeeper se provádí jednoduchá výměna cylindrické vložky v těch stávajících dveří a zámek se namontuje na dveře. Mechanické ovládání při odchodu, při příchodu pomocí středového kolečka a samozřejmě ovládání mobilní aplikací, kdy odkudkoliv si můžu zkontrolovat, jestli dveře jsou odemčené, zamčené. Můžu nastavovat přístupy celé rodině, pro řemeslníky, časová okna a zvenku třeba systém dovybavit bezdrátovou čtečkou čipu, případně PIN klávesnicí, kde odemykání je velmi jednoduché, zadáním PIN kódu dojde k odemčení dveří a zatažení střelky. Takže prostým zatlačením na dveře už jenom procházím dovnitř.